Tak já vás vítám u nového videa. Měli jsme tady problémy, tak mezi tím se mi tady vydělaly peníze, takže jdeme to. Ježíš, tady už na to nemám penízky. Na to už nemám penízky. OK, tak jdeme šetřit. Stěna. O, to je nové vajíčko, pojď sem. Já jsem se peníze, nice. OK. Tak dáme, tyjo, už to vypadá dobře. Dáme listrový dveře. Tak. Já se to bojím koupit, protože pak tady ke mně lezou šmíráci. Já vás vidím, šmíráci. Tyjo, to se dá ještě furt přeskočit. No, už to koupit vršno. Jo. Já jsem si vzal led, jak vidíte nade mnou. Tak. Koupíme si další abilitku. Jo, Frost Fireball. To znamená v překladu ledová ohnivá střela. Znamená tohle. Ty a zrovna tady je ledový boss, ten bývá vždycky. Jo, já mám taky špatnou mušku, že jo. Jo, rychle, běž tam. Jau. Zdrám. Já nevím, já jsem ještě nikdy nepoužíval tu chlupu. O, 1000. O, mňam. Tak to bylo chutný. To mě chutnalo. Jo, ice disk. Ty jsou strašně dobrý. To je strašně dobrý efekt. Vám to ukážu. Nebo ne jako dobrý, ale jako silný. Tam to třeba trefím. Takhle to funguje. Tak. Tady schody. Jdeme po schody. Elemental pet. Já jsem asi mental, nebo já nevím. Big ability pet. Nemám peníze. Big track. Tak. Už to přeskočej. Tyjo, oni to ještě přeskočej. Se dá ještě přeskočit. Tomu bych nevěřil. Tak, tady si našetříme penízky. Ježiši, ta hůlta zabírá dost místa. Tak. Musí dárek 5000, krása. Jo. Já jsem to zabral? To je divný. A jít se vezmeme dárečky. Bum. Boink. Tady to už jsem taky hrál. Já už jsem hrál stovky her. Možná i 1000, takže to. Já jsem před chvilkou točil video a zjistil jsem, že ho nikdy neuploadnu, protože hádejte, netočil jsem. Takže to malůčko bolí, protože jsem to točil až od úplný to 12 hodin. Naštvalo mě to. Věřte mi. Tyjo, 700, jeden blok. Pěkné. A budu šetřit těch 35 000. Protože že mi to jde strašně rychle. Tak to uděláme. Uděláme si to. Tak. Oheň. Tak to já proti ohni budu silnej. Že pak ohně je led. No spíš opak lávy. Pojď sem.
Jau, já se nemůžu jako ochladit. Však jsem mistr oheň. Ježíš. Jo, tady to je když tak můj kamarád. Jo, vážně se tak jmenuje. A ta hulka nemá to? Žádnou super schopnost? OK. Jo. Strej. Jo. Jo, taky po mně. Svalila mě to horda. Spadla na mě Honda. Ha. A to už nemá šanci nikdo přeskočit. No, však to přeskočím. Málem. Však to málem přeskočím. Jo. To mě stačilo jen to okno. Ice disk. Pojď sem, vodičko. Ježíš. On je nějaký rychlej. Pan mistr blesku. No však je rychlej jak blesk. Světlo. Já zamrazím světlo. Super. To jsem ještě nikdy neviděl, druhý světlo. To vlastně viděl. To existuje. Jo, tak... Tak ten je dal takhle. Ty, já už mám 83 000. Koupit. Nemám. Firebomb. Ten snowball, ten jako můžu hodit. To je pěkná abilitka. Jo, aha, tak to je tahle abilitka. OK, tak to je špatná. Jo, tady to je firebomba. Oho. Frost disk. Jau. 4. Ne. OK, tak mě dal jak jahodu. Tak, no ještě víc. Mě jsem dal úplně rychle. Jo, to mě dá sílu. To mě dá, jo. Mám 220 životů. A vypadám jak nějaký týpek s anime, protože jsem bez očí, bez nosu, bez ničeho. Cože? No vlastně v Robloxu vlastně není ani nos. Já v nějakých divných Roblox hrách. To utašout. Aura, to je dobrá. Ťuk. Firebomb. Boom. Ice disk. Boom. Fireball. Co je bože? Já jsem ti pomohl. Reálně jsem ti pomohl. A ty mě ještě chceš zabít? Jsi teda hodná. To ti teda děkuju. Počkej. Dobré, ten se hladí svýho. Si užíváš, že? OK. Boom. Si myslím. Boom. Já budu furt do baráku střílet. Počkej, já se můžu uhasit, ne? To zřejmě ne. Boom. Tak to bylo pěkná. Hnedka byla dole. Počkej, ne. To je můj soused. No, nazdar. Jo, a každopádně jsou král houbařů. Tady máte. Ježiši. Ice Spikes.
O ne, tak to té holčině nezávidím. Lidičky, představuji vám Ice Spikes. Dobrý den, pane ohni. Vy jste nějak zmrznul. Nemrznete náhodou? Já půjdu na Venoma. Čau, Veňome. Veňome. Jsi Veňom. Ultra speed. Speed. Rychle. Běž, běž, běž. Frost. Fireball. Boom. Jo, teď jsem dal pecku, ale on dal, jo, tak on dal větší mě. OK, už mám jako dost money. O ne. Sakra. Proč se mi zdálo, že on byl úplný obr. A to je můj soused. Pěkný. Pěkný soused teda. Bum. Tam jsou dva typci. Neke. Jo, tak já zdrám. Kuku. Kuky kuk. Tyjo, kolik má životů. Jo, a zřejmě on je viděl. On je zřejmě viděl. Tyjo, neříkej, že oni furt žijou. Oni furt... O ne. Mám pravdu. Mám pravdu. O, to je ten obr. Dead Walker. O. Tady ten tu nebývá často. Jo, tak oni mě dali. Tyjo, oni ho dávají. Oni ho žerou. Oni ho koušou. Jako hlodavce. Jau. Hop. Jo, tak tam jsem neměl skákat. Berem peta. Berem si kosmonauta Black. Asi. Vypadá to tak trošku. Ne, nejsem asasín. Tak koupím pak. Víš, já taky umím chodit nejlíp. Super truck. Drahej. Tady ty jsou dobrý. Půjdeme na chviličku ven. Vezmeme si vajíčko. Tak za to zaplatíš, Malfoy. Žer slimáky. Na koho bych mohl jít? Tamhle, na pana. Jo, no asi zřejmě není doma. Ježíši, blesk. Tam mydlený třesk. Tak já taky dobře lítám. Co se mám divit od blesku? Ježíši, Venom. Venoma. Bezdomák. Oh, Among Us. To nebyl Among Us? Nevím. Vypadalo to jako Among Us. 2, 1. Boom. Jo, mě furt chytá do nějakého slizu hnusného. On je slizoun. Jestli to je nějaký fanoušek, který mě také sleduje, tak sorry. Field Potion. To se mi bude hodit. Na Glonglam se glom. To je dochlas. Pořádnej. To je teprve dobrota, musím říct.
Pojď sem Petre. Je to takový Petr. Protože jsou nuly, jakože jsem nula. Tak za to zaplatíš. Boom. Jo? Chtěl jsi to? Tak tady máš. Jo, vypomni zase jde. Ježíši, tenhle. Jo, furt. Kamo, to ti moc nevyšlo. Ježíši, on mi úhl mimo útoku. Ice disk. To jsem neproboural, co? Co, trefil jsem ho? Jo, trefil. Jo, to je soused vlastně. Mám ještě další ledák. Pošleme mu třeba dáreček. Tyjo, 200 000. Pěkný chalec. Proč říkám chalec, když to jsou prachy? Nežeru prachy? Tak to je divný. Boost. Všude to píše boost. Nechápem. Spítka. To mi chutná. To mi chutná. Jo, já jsem brutálně rychlej. Ještě takhle. To je temnota. Zrovna si tu, kamaráde. Nechte mě vidět divný oči. Měl se like of the sea. Jau. OK, to balím. Tak. 3 miliony. No jo, to je těch 100 litrů. Počkat, mezi tím si můžu dát heala. Budu se dívat a mezi tím se naklonkám. Kulo. Ježíši. No počkej, já ti dám airstrike. Počkej, tady jsem já. Takže budám pozdrav hezky tady. Užij si. OK, tak to jsem mu dal trošku chlebku, no. Jo, na sobě jsem dělal asi flakan. Security. On mi na barák taky poslal asi raketu, že? Ne, já ho mám v mrku, já vím, co chci udělat. Já vím, na co se šetří. On si myslí, že to nevím. Podle mě. A jestli ne, tak budu stít. Jo, tam pošla tomovku. To on furt žije. Co operat rychle? Půjde. OK, bro, dej si na čas. Už. Tam je jenom.
Tak mu pošlu dáreček. Ty on to uzdrhl. On je taky krysa rychlá. Byl rychlejší než krysa. Tak, co to je? Za 4 minuty budu mít nějakou novou sílu. Brácho, mě nevidíš, jo? OK, vidíš. Jo. On utek. Cože? On se mě bojí? Díky, Joši. Jak víš co za to? Dostaneš flákanec. Spikes nemůžu. Tady to můžu. 4. Užij si let. Jo. Trafil. Magma Lord. Tyjo, magma, tomu to bude brát hodně. Tady to. Aha, tak zase tak tolik ne. Wow, 8. Jdeme. Oživovací potion. Jau. Co někdo po mně jde? Co to je? Čus. Kacho. Jo, si kacha, ne brácha. Jo, trefil jsem mu. Kostka ledu. Co dáme? Dáme tohle třeba. Jo. Dá se tak, že sousedík na mě útočí. A mě někdo určitě pošle atomovku. No doufám jako, že ne, ale... nevím. Aha, takže už vím, kdo podle mě podle šel. To zbyla ty. Oh. OK, tak ona mi dala perdu. Ahoj, očičko. Já zmrzla. Ježiši, ten robot je otravný. OK, tak já se s váma loučím a uvidíme se příště. Čau. A víte co vám řeknu? Teďka vám řeknu zdárek.